zrovna se snažím, aby jsme vždycky objeli všechno. Tak z mýho pohledu, já jsem zklamaný z toho dnešního výkonu, co jsme podali. Byl to zápas takový opatrný z obou stran, nikdo nechtěl udělat chybu, bylo to o prvním gólu. V prvním gólu my jsme za stavu 0-0 měli 200% šance, bohužel jsme neproměnili, pak jsme udělali chybu, soupeř šel do vedení, dal na 1-0 těsně před koncem na 2-0, rozhodl o třech bodech, že zůstanou doma. Pro mě výkon mýho mužstva je zklamání. Těžký soupeř, Čavka, vynikající tým, silovej, chvátal prostě vepředu neskutečný, všechny hlavy pokrytý. My jsme se na něj připravovali, myslím, že jsme se připravili dobře až na nějakou jednu šanci, kterou měl, tak vlastně se do nějakého zakončení nedostal. Myslím si, že první půle z naší strany byla kvalitnější než druhá, tam jsme měli prostě víc nějakých jakoby pološancí nebo nedotažených úplně do konce. Druhá půle už byla spíš od vápna k vápnu, v obou straně, i když soupeř tam jednou šel sám, myslím na golmana, že to bylo po chybě našeho stopera. Ale jinak asi více gólovek jsme měli, nebo pologólovek a naštěstí ty dva góly, které jsme tam dali, tak zaplatím za tři body. Bylo to víceméně celý zápas vyrovnaný asi. V druhé půli jsme trošku převzali iniciativu, měli jsme tam dvě vlastně šance, kdy jednou jsme šli sami na bránu. Bohužel útočník to řešil střelou na bránu, asi to mělo spíš přihrávat, kdy tam před bránou. Napravo byl úplně volný náš kapitán a mohl to dávat do prázdné brány, bohužel zvolil střelu, brankář mi to chytil. Druhá šance, zase přihrávka ze strany a byl balón vlastně na penaltě. Ten hráč měl možnost si to zastavit, bohužel zvolil první z ránu z první a netrefil to. Jsou asi dvě šance, které prostě rozhodly a když jsme mohli jít do vedení. No a vlastně z následující šance jsme dostali gól a Vašek Růžka tam dostal dobře balón, potáhl, vystřelil od styčky ke mně, jsem to dorazil, takže jako zásluha spíš Václava než moje. No, pak už se s tím těžko dalo něco dělat, protože zbývalo dokonce asi 10 minut, zkusili jsme to, ještě jsme se tam párkrát dostali, ale druhý gól, kdy zase nedůraz před bránou, jsme si to tam v podstatě vrazili sami. No, tak jsme rádi určitě za tři body, bylo to těžký utkání. Čavka, viděli jsme, že je nahoře, kvalitní soupeř, dokáže udržet balon. A připravili jsme se na to, chtěli jsme hrát po stranách, to se nám podařilo, nějaký centry. Bohužel z nich jsme se teda do zakončení moc nedostali, ale myslím si, že jsme měli víc hry a že jsme zaslouženě na konci dali ty dva góly. Jsme mohli do toho zápasu přidat trošičku víc a mohlo to dopadnout i jinak. Jo. Prostě náznaky tam byly, my jsme měli těch náznaků víc, vyrovnaný utkání asi přesně tak, kdo by možná prvního dal góla, tak by vyhrál. Naštěstí jsme to byli my a asi zasloužili tři body. Je to škoda, no. Myslím, že jsme tady měli na výhru a bohužel to nevyšlo.